druhou na stranu. Můžete. Tak začínáš ty. Ne, ty. A proč já? Tak žádá, dělejte, kluci. Teď jdeš ty. A budeme pokračovat, jo? No. Jo, budeme pokračovat, dokud někdo neumře. Já si můžu teď. Tak je? Ty, tak pokračujeme. Tak teď pokračujeme, pojď. Ne, fakt ne. Pojď sem, co děláš? Teď se mám začal hrát, ty vole. Páša, ještě jedno kolo. Neboj se nic. Páša, jedno kolo vydrž. Vydrž, Páša. Vydržíš to. Jo, tak už jeď, ale. Můžu dát... Dělej. Můžu dát dělat. Ne, facku. Dělej, facku. Ne, to dělá. On si tebe dělá, protože... Ale fakt, umíš dělat dobrou potřebu. Umím dělat dobrou. Ty ne.